čau, jste Kýt Cinema a dneska jsem si koupil nový větrák, protože je horko, takže jdeme na to. Sestavím ho sám kompletně tak, že jdeme na to. Pokud jsem se toto video byl jim zajet lajku, dobrý zvoneček, díky všem, ale všechno, spolu jsem si Kýt Cinema a můj Patreon je tady v popisku, že jsem spustil nový Patreon, abyste si mohli koukat na ty nepovedné závěry, skladby, co budu vydávat, než budu normálně veřejný, takže jdeme na to. OK. Máme tady větrák, to utočím, až vidíte i vy trošku. Tak. Okay. No, co tady máme? Máme tady toto, vrtuly a toto. Okay. Tak tady to zase. Pak tady máme dávkováč, ano, to je na vodu. Takže to může rozprašovat vzduch, nebo bude rozprašovat vodu. Yeah. Pardon. Ano, to je ono, to je rozprašovač vody. Tak, tady máme nějakou trubku. Řekl jsem nějakou trubku, kterou máš dát na ní odběr, to můj kanál. Ano, slyšíš to dobře? Nějakou trubku. Tady máme něco těžkýho. Tak tady máme podstavec, celý větrák. Nějakej, nevím. Co to napište do komentářů, co to je? Máme vodačku, ty máme v nějaký malý součástky, ty máme samotný kanál. Tady máme nějakou bibli, nějakou bibli, to nepotřebujeme. Není všechno, teď to ještě máme dost. Máme takovou prskací folii, co to je? Taková folie. Jo, tady máme samotný, jo, máme trubku, ano, máme tady trubku. A tady máme samotný točící sráč, no, co by se vždycky rozpačí. No. A to je všechno. Jo. Takže já to tady jdu postavit. Začneme teda postavcem. Dejme tam toto. Hele, tady máme nějaký tlačítka, máme tady Mist, Speed, Timer. Ne iShow Speed, ale prostě tady napsaný Speed. No, a tady máme samotný do kabelu potom. My, jo, pak tady máme... Takhle se jako to dá propojit, si myslím. Tak to propojím. Good. Myslíme, pěkně. Yes. To tam asi. Počkej. Mě jak neštimuje. Mě jak neštimuje. Já to lidi postavím, pak sám ozvu. Teď nevím, jak mám tam dát tohle. Jsem to ještě teďka chtěl vám ukázat narychlo. A bez tím, jak to tam má být. Takhle. Přesně takhle. Potom to má být asi taková trubka. Yep. Takhle trubka. Yep. A tady máme trubku, dej odběr, ano, a like. To asi má víc. Takže asi přesto. Já se tady to lidi asi sám postavím, reálně. Já to zvládnu sám, nepotřebuji nějakého pomocníka. Jsem chlap a on udělám to sám. Jo. Takže a tohle musím vstupit na tutoriál. Víte co, až to bude hotový, tak sám ozvu, ale teď fakt vám to ukážu, až to bude hotový. Jak jsem to udělal? Jen bude zkusit zapnout. Haló? Nefunguje. Aha. No co, dobrý, mě nechal 30. Jsem teda dobrý. Už. Teďka stačí, když zmáčknu on. Halo, psi, co děje? Psi, co děje? No. A to tady všechno máme. Pečky, máme tady Speed. Ježiš, to je vichr. To točí.
Pak tady ještě máme mist, to je co? Mist, dáme na trojku. Jo jasně, to je to... Jo, to je tohle. Jo, to je pára. Já chci, aby se i točilo. Jo, tady máme timer. Jo, tady máme timer. Jak to vypnu? Takhle. Pak tady ještě máme... OSC, to se kde já co? Jasně, takhle točí. Hustý. OK, takže máme rozprašovač. Good it. To hustý. Takže když bude horko, tak já jsem ready. Když furt hlásí, že bude tropický. Tak já jsem ready na léto. No nic lidi, jsem se nám toto video líbilo, se chcete like od brzoneček. Díky, že přijde to další video, SPN Discord, se klíbrcema. Chci se sam rozloučím, takže čus lidi.